Milé ženy, já vás všechny moc zdravím, jmenuji se Kristýna a ráda bych vás pozvala na konferenci Equal Pay Day, která se koná 26. března až 1. dubna 2021. Je to výjimečná příležitost, jak uniknout z každodenního stereotypu a stresu, které všechny za poslední rok zažíváme. Udělejte si proto čas sami na sebe a zapojte se do diskuzí se zajímavými ženami napříč různými profesemi, a zjistíte, že všechny řešíme velmi podobná témata. Já jsem se na Equal Pay Day konferenci dostala poprvé v roce 2020 v listopadu jako dobrovolnice a v té době jsem hledala práci po rodičovské dovolené. S ohledem na situaci, která panuje v České republice, se jak konference, tak i pohovory přesunuly do online prostředí. Díky tomu, že jsem se účastnila Equal Pay Day, jsem ale právě získala zkušenosti, jak lépe pracovat s videokonferencemi, konkrétně se Zoomem. A v neposlední řadě jsem poznala mnoho zajímavých inspirativních žen, které se velmi podporují a podporují se i mimo tuto konferenci. Odcházela jsem nabitá neuvěřitelnou energií, ze které čerpám, řekla bych, i doteď. A mimo jiné, po konferenci Equal Pay Day jsem v krátké době nastoupila do nového zaměstnání, kde jsem moc spokojená. Ráda bych, kdybyste se i vy připojili k nám na Equal Pay Day. Vemte svoje kolegyně, kamarádky nebo maminky. Každá si tam určitě najdete téma, které je vám blízké. A zjistíte, že všechny ženy, i když jsme každá z jiného prostředí, každá jsme jiná, tak toho máme opravdu hodně společného. Těším se na vás.